Tommy. Thomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatného poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem Schwartz. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přiřat? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takovýho. Potřebuju ochránit pár lidí. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka, nebo snad žena a houf děti? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to v obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit, nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tommy, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozenej v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak, vám další kafe nejspíš platím já. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hold naučí až život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a Sama. Ohni, Pauli, tamhle je Tago. Budeme v cajku. Hni sebou. Tak pojď. Kam to bude? Kamkoliv. Rychle. Mám tě na mušce. Jestli nás chytěj, jsme mrtví, ale ty z toho živej nevyjdeš. Nechci žádný potíže. Ty ti zrovna začali, jeď. Odkud se ty svině dozvěděli, že tam bude? Na tom nesejde. Teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. Držte se, něco zkusím. Co to bylo za lidi? Ty se nemáš na co ptát.
Musíme se dostat za řeku. Vezmi to přes Giulianiho most. No, dobře. Co ta noha, dobrý? Svinsky to bolí. Až se vrátíme, vzbudím doktora. Já nevím, možná to bude dobrý. Stejně se to dozví. Hele, vidím, že posloucháš, troškáři. Zakazuju ti to. Jenom vás vezu tam, kam jste si řekli. Tak, aby to bylo. Tak jsme u řeky. A kam to bude, až budeme za mostem? Už mě ty věčný otázky unavujou. Ti ještě neskončila. Tak tohle jsem nečekal. Myslíš, že zpíval? Myslím, že bys měl sklapnout. Proberem to v baru. Tak fajn, už tam bude. Zastav tamhle před barem. U Salieriho? Jo, přesně tam. Počkej tady. Na co? Chceš od Dona nějakou pozornost, nebo ne? Odškodný za tvoje služby a škody na autě. Tím jsme srovnaný. Určitě to bude dost.
Jo. Don Salieri vzkazuje, že je ti moc vděčný, když budeš cokoliv potřebovat. Třeba peníze, nebo slušnou práci. Stačí se zeptat. Don na přátele nezapomíná. Jo, jasně, díky. A ještě něco. Je to jenom mezi náma. Když se někdo bude ptát, vyhrál jsi v pokru. A ty škrabance na autě. Jen seš snažil vyhnout nějaký stařence, jasný? Samozřejmě. Tak se měj. Když jsem tu obálku odevřel, málem mě trefil šlak. Na opravu káry to bylo dost. Vlastně skoro by za to byla nová. Přemýšlel jsem, co sám říkal o té práci. Ale neměl jsem zájem. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkama jsem nechtěl mít nic společného. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej. Takže tehdy jsem prostě neměl zájem. Po té noci se Salieriho lidma jsem se vrátil do práce, jak to šlo. Ale bylo to jiný. Jako drožkář člověk stráví spoustu času s vlastníma myšlenkama. I s myšlenkama jiných. Hej, řidiči! Ano, madam. Jezdíte nebo se jen poflakujete? Jezdím, madam. Vždycky jezdím. Tak kam to bude? Kostel u svatého Michala a rychle. Opatrně, prosím. Já vždycky jezdím opatrně. Tak to budete první. Všímejte si, prosím, cesty. Svatý Michal, máte to za 30 centů. Místo dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. Jasně, jak si madam přeje. Tyhle Italové jsou všichni stejní. Bez rádia prostě řídit nemůžu. Tak, abych splašil další jízdu. Prosím. Jasně, rychlost není problém. Užíváte volna?
Co je vám potom? Nic, jen přeptám. Platím vám za řízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dala jim snadnou výmluvu. Jenže práce prostě není. Práce se najde vždycky. Jiný člověk musí hledat. Je mi to jasný, máte na pilno. Práce ale v poslední době fakt moc není. Já tu hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, takže jo, můžu mít na pilno. Je to fuška? Trávit den koukáním na obrazy? Mám tam obchodní jednání s kolegou. Ne, že by vám do toho cokoliv bylo. Jestli si někdy najdete skutečnou práci, možná pochopíte. Do té doby se ale věnujte řízení. Jo, jasný. Zastavte před galerií. Díky. Tady máte 50 centů, tak ať se vám nerozchutálí. Budu se snažit. Dneska je snad každá jízda na ovno. Tak snad ta další. Až na sračky. Já od pěti dělám. Na co se ale vymluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Kam pojedem? Malá Itálie, 21. ulice. Tak hele, já policajtům neprásknu, co ti smrdí z huby, a ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Dneska dobrý, Rito? Víceméně. Ale mohlo by toho být víc. Kdo má dneska prachy na taxík, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? Já si na tebe mávnu jenom proto, že jsem nalitej a nevím, co dělám. Ožralů cajti vidím spousty. Jdou jenom po těch, co s tím kšeftujou. Já je viděl jít i po lidech, co s tím nic neměli. No jo. Když si myslí, že z tebe něco vytřesou, najdou si cokoliv. Tohle město je skorumpovaná žumpa. To rozhodně. Tak jsme tady. Zastav mi tady na rohu. A hele, bratranec má za rohem stánek s kafem. Řekni mu, že tě posílá Lucio a dej si voraz. Díky. To bych mohl. Jak se vede, kámo? Pamatuješ si na mě? No? Pan Morello má trochu vztek. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Teď ti budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní.
Tak za ním. Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco do novy? Ne, jen si. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič. Takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To ne. Taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. No dobře. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lou. Díky. To nestojí za řeč. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Jo. Tohle ho určitě bude zajímat. Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No ano, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík. Je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Ha. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bytce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Pauli. Jasně, šéfe. Výborně, tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmaťte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Už je šéf hotovej? Ne, ještě si tu chvíli posedíš. Kdo je ten novej? Nějaký drožkář. Trochu mu pomáháme. Bude vozit šéfa? Ne, o svůj kšeft tak snadno nepřijdeš. To posedávání nenávidím, nuda jako prase. Když šéf řekne, že na výběr nejsi připravený, co naděláš?
Já prostě nechápu, co má se mnou za problém. Co myslíš, že bych měl? Mě by ses asi ptát neměl, Karlo. Dobrou odpověď ti nedám. Hele, už musím jít do prdele. Fajn, pojď tudy. Nejdřív tě vezmu k vinýmu. Namele dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají od jak živa. Co dělá? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trable. A my za jeho prachy, ale už musíme jet. Cesta zpátky bude dlouhá. Když bude chtít, to pokračovat. Buongiorno, Vincenzo! Ciao, Pauli! Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Vinny, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. Wow. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky. Rád tě poznávám, Tome. Dej mi vědět, kdyby ti Paulí dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. Ralf je v garáži. Je to úplnej magor. Ale s autama to opravdu umí. Tak nechápu, jak to ten pitomec dělá. Ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Hej, mistři! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Pauli, nemůžeš se sem takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme dva kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe? Jasně, Pauli. Tommy Angelo. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Pauli? Není to žádnej hohotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, taky to možná šmajznul ze dvora. Auták je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka. Vždyť je to plechovka. Takže? No tom nákladňáku to byla whisky? Jo, novej dodavatel. Vy s tím kšeftujete za dne? Normálně ne, ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u zboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budeme opatrný a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky, co nám přišla. Kdybys chtěl lahvinku, tak si řekni, pro naše lidi máme malou zásobu. No, já za stolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin, ale teď už moc ne. Není to nic extra. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. Nejde jenom o ten chlast, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je, pane, život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně. A kromě toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště?
Mám tě tu jako posilu. Takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, nalož jim tolik, aby na tebe zapomněli. Už jsme na Morelově půdě. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem Malou Itálii a jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl dáhnout někam do prdele. Ucítíš toho poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. Fajn, už tam budem. Morelovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy. Musíš se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Takže pěkně tiše. Víš snad, co znamená tiše, ne? Jo, přesně tak. Ale na to má svoje lidi. Ale neboj, jednou se dočkáš. Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit. A Dino tě sem... Tak se to dělá. Máš to v ruce. Tak teď na ty káry. Popadni pálku a rozmáchni se. Ale káry tě fakt dost nasrala, co? Sakra. Hej, pario ty káry. Hoďte se mnou! Ty snad touží... No tak to mi dělej. Ještě se ukážou další. Mrzkni tam molotov, ať to plápolá. Ty káry se sami nepodpáve. Rozhodně ne tak snadno. Slyšela celá čtvrť. Padáme. Můžeme si vzít Dinovu káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Kdybych tě nesnáš a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl, kde ji schováváš. Vážení ohřitých vozidlech a střelbě v Nordparku. Je to kousek od Morela. Pošlete tam správně. Dobrá technika. Rozrást tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou plodové. Střílej, které... Šmejdi! Do hajzu, policajti. No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a secřes je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedráždil. Jo, tak jsme je setřásli. Drž se jim z očí, dokud nestratěj zájem.
opatrně. Pořád nás ještě hledaj. Všem vozům, pro nás sledování je odvolané. Tak dobrý. Vrátíme se a zajdeme za šéfem. Já myslel, že má Salieri policajty podmáznutý. Jo, pár pochůzkářů. Ale Morello má v kapse náčelníka. Tak jaký to byl pocit, dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa. Ukrást Dinovi káru. Dobrý pocit? Jo, vlastně asi jo. Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího není. Tak jak se ti takovýhle život líbí? Co je ti potom? No, jenom se ptám. Já se vždycky rád ptám. Pochybuju, že byste se samem každý den pálili autáky na parkovišti. Občas je frmol, občas je klídeček. Jsi slušil zasvěcení, o jakým já ani nesnil. Nedostal jsi příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. Já vždycky myslel, že do rodiny se dostaneš jen skrze známosti. Bráchu, strejčka nebo... Ale jo, to taky. Třeba ti přijmou bratrance nebo máš jako Karlo tatíka, co se zná roky s Donem. To třeba znamená, že máš na začátku větší důvěru. Ale jinak nás spousta chlapů přišla prostě z ulice. Myslím, že tě předvedu k šéfovi a dáme si pár kapek. Žádný plány nemám. To víš, že nemáš. Plán je totiž takovej, že do vinýho nalijeme tolik chlastu, že ho Luigi zase vyvalí ze dveří. To mi vyhovuje. To víš, že jo. Co je s tím autem, co jsem vám dal? Zbavili jsme se ho. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. Že se tě pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bysme nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morella? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morellem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava a všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a sám se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurvasem a kurvatám, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome.
Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mě budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Done Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhládlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. První dny v Salieriho baru se dostáhly. Nosil jsem bedny, roznášel vzkazy. Chlapi machrovali a vyprávěli historky ze staré země. Většinu času jsme pročekali. Říkal jsem si, že mě snad život v Salieriho bandě nesemele. No tak. Věděl jsem kvůli. Mám tě na lopatkách. Ty jsi to my? Jo. No tak, ještě čeká mám těše. Trochu pár, jdi do něj. Díky. Donda diretto! Arrenditi! Combatterai un'altra volta! Tak tady je. Omlouvám se za zpoždění. Sedni si. Dnes vás čeká výběr, hoši. Takže ty budeš řídit, Tome, Pauli, a sam obstarají zbytek. Bude to rutina. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule s platbou opustil. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, nikomu neubližujte. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cennou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Musí věřit, že je ochráníte. Plávání hned přenechte Morelovi. To není náš styl. Ale účty se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro auto. Jasně, šéfe. Vinny říkal, že pro tebe taky něco má, Tome. Tak za ním zajdi. Nejspíš ti chce jenom povykládat, jak před 20 lety sejmul nějakýho chlápka. Tebe čekám. Hele, vzpomněl jsem si na tebe. Nosil jsi někdy bouchačku? Párkrát jsem střílel na pouti. Jasně, tak to se nepočítá. Namiř tamhle na ten terč. Ne, nám dobrý postoj, vypadáš drsně. A teď cvak prásk, mozek po celý zdi. Fajn, teď zkus nabíjení. Otevři komoru a jdi na to. A ještě něco, nesmí bejt vidět. Zastrčí za pásek. Tak můžeme, až se začne střílet, za něco se schovej a neposer se z toho. Díky, Vincenzo. Vážím si toho. Hele, Vincenzo jsem pro Franka a šéfa. Pro tebe, Vinny.
Dneska si dejte bacha, hoši. Mluvil jsem s Biffem. Morello je prej z těch aut pořád pěkně vytočený. Ale co je pro něj ztráta několika autáků? Vždyť jenom na téhle straně města má 5 dalších garáží. Něco na tom je, Pauli. Chlapi, přece kurva víte, jak to chodí. Je to furt dokola. Morello udělá tohle, Salieri zase tamto. Nějaký auta tady, nějaký klas tamhle. Vždycky se to na pár týdnů sklidní. Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Nejdřív loket, pak dovnitř. Pohoda. A pak celý odpoledne měnit okno. Sleduj. A... uč se. Ty jsi normální kouzelník, Ralfe. No tak, Tome, fajn, už se chytil. A máš to. Tak se dejte, chlapi. Jako první je Al. Ten má pekárnu na Longman Street. Víš, kde to je? Jo, vím. Al se zase spozdil? Zjev. To je blbý. Tady to je. Dneska jenom sleduj, Tome. Když to jde hladce, je to brnkačka. Když se chtějí být, musíš občas myslet za pochodu. Jasný. Jen se mě drž. Samé, Pauli, jak se máte? Dobře. Co malá Julia? Ha, ta už tak malá není. Začíná být protivná stejně jako její babička. Rád slyším, ale... fakt, že jo. Máte tu nějaký problémy? Potíže s nějakýma grázlama? Ne. Ne, nic takovýho. Výborně. Takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň, kde jsi. Tenhle měsíc je to slabý, Samé. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale... já přece vím, že bys nám nic netajil. Ale je fajn, že máš starost. Víš co? Bez placení bysme tě s malou Julie jen těžko ochránili. Bude to ještě dneska, Tome? Infamy, pitusi, vojči sukjatej sangue. Na stole, hnědá obálka. Via di qui. Lasciateci in pace. Mami. Tak zase za měsíc, ale. A dej vědět, kdybys něco potřeboval. Cokoliv. Jasně, Samé. Jasně. A pozdravuj od nás mámu, jo? Rád jsem vás zase viděl. Tak fajn, další na řadě je Eugene. Čínský obchod na Tallow Street. On ještě žije? Drží se, ale prej to přebírá jeho synovec. Chlapík, co provozoval tenhle další kšeft, se vlastně nejmenuje Eugene. Je to Číňan, ale zní to jako Eugene. Takže mu tak říkáme.
Paulí mu tenkrát narval hlavu do pokladny. To bylo v 27. Jo, byla to sranda. Od té doby žádný problémy. Když se koukneš, pořád tam tu krev uvidíš. Nejde to smejt. Pár takových lidí si držíme, aby bylo gangům v čínský čtvrti jasný, že je to pořád naše město. Ale toho Eugeneova synovce neznáme. Možná mu to bude nutný vysvětlit. Tenhle si obstarám, Same. Jsi si jistý? Jsem si jistý. V tomhle bloku je restaurace, kde mluví anglicky. Pojď, musíš to ochutnat. To si ten obchod vyřídí sám? Já, když se v Paulím nahromadí pára, musí ji někde vypustit. Pak je lepší nechat ho bejt. Prostě to tak má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš bejt vlkem samotářem. Pak je spokojený. Teď si ten Eugeneův synovec asi moc neužije. Když se Paulí rozjede, nejde ho zastavit. Kdysi jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbrooku a ten nakonec skončil na vozejku. Pardon. Už jde. Je to rychlík. Než se to ukážou cajti, Tome. Další na seznamu je Bill z motelu. Eugeneův synovec nám zaplatí příští týden a přidá k tomu malej bonus. Jak je na to? Bude v cajku. A co pokladna? Jo, tak na tý je kapka krve. Kapka? Nic, co by nedokázal setřít, až se zase postaví na nohy. Vyrazíš s náma zase někdy, Tome? Mohl by si poslechnout další historky o čínských synovcích, co musí drhnout krev z pokladny. Ale jo, nebylo to nic těžkýho. Nic těžkýho. Co myslíš tím? Nic těžkýho. Nevím. Přijde mi, že vám to jde samo, tak třeba mě to půjde taky. Takže by to zvládnul každej? Já s Paulím tohle děláme už kolik let. A ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš? To přece netvrdím, Samé, já... Děláš to jen jedinej den. Nemáš páru, co musíme dělat, nemáš páru, jak to musíme udělat. Samé, asi bys měl... Ne, Paulí, tenhle smrad si myslí, jaký je mistr? Takovýhle machírky posílám na Krchov. Myslím, že by ses měl omluvit, Tome. Tak omluvit, jo? Já bych se i omluvil, kdybych neviděl, jak se mnou chcete vyjebat. Dostal si ho, Samé, dostal si ho! Až odsud cítím, jak jsi nasral do kalhot. Ne, nedostal. Když nastoupil malej Tony, měl jsem ho už na kolenou, než mu došlo, že si z něj dělám prdel. Jo, ale ty jsi svedl o poznání líp. Do hajzlu, jak já to tady venku nesnáším. Ty to nesnášíš skoro všude. No jo, ale tady hrozný. Jak to, že vybíráme i takhle daleko z města? Mimo město je to nejbezpečnější pro obchody, pro karavan, prostě pro většinu našich kšeftů. Dneska můžeme čekat velký prachy. Chlap je zadlužený. Jestli to nebude balík, šéf bude nasraný. Je. A jdeš nebo co?
tohle místo generuje pěkný zisky. Největší balík často vyděláš na místech, o kterých bys dvakrát pohledem nezavadil. Nedávno si v tom motelu přišli na životní kšeft. Pro kubánskej rum je to poslední zastávka před Lost Heaven. To se vozí tak daleko? Jasně. A díky tomu ho my můžeme prodávat tak draho. V Billovém motelu teď probíhají všechny předávky. Salieri ho má teď pod ochranou, ale pouští tam i ostatní rodiny. I Morella? Aby byl klid? Jasně. Navíc je to tak daleko, že je to každému uprdele. Dokud to všem ponese prachy, nikdo se do toho srát nebude. Stejská se taky někomu po výhledu na chodníky a ulice? Že bys neměl slabost pro přírodu, Pauli? Ten nemá slabost pro nic. Pro přírodu, pro venkov, pro město. Jak já to tady nesnáším. Jako když se musíme brodit polem, aby jsme si předali nějaký skurvený chlast. Vždycky skončíš poklenami. Tak fajn, tady to je. Konečně. Dělej. Čím dřív to bude hotový, tím dřív budem sedět na baru. Počkej na nás tady, Tome. Hned jsme zpátky. Dobře. Tome! Kurva, koupil jsem to! Vy jste, pane Pauli! Vyříct Salierimu, že odteď je to tady naše. Kapíš? Nezkoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tvý kámoši. Běž pro sama, chtějí z něj vymlátit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká. Dostaň sama ven. Dobře. Vydrž. Thank you.
Snažím se krejt! Naházíme na ně nějaký olovo! Vidím ho! Same? Že ti ale zřídili, kamaráde. Tak pojď. Bože můj! Dáme tě zase dokupy. Máš tu jej kořínek. Jo, to hejzlo. Sebral ty prachy, Tome. Já toho šmejda chytím. Uvnitř, je dobrý. Tak mazej pro ty prachy! Obnášelo dostat se dovnitř. Měl jsem se sebrat a vypadnout. Ale už jsem nechtěl být nula jako kdysi. Chcete mi navykládat, že se z obyčejného taxikáře mafiánský vymahač stane jen tak náhodou, jo? Tehdy mi to tak nepřipadlo. To, že jsem parkoval zrovna na té ulici a dával si čouda, zrovna když zpoza rohu vyběhli Pauli se Samem, to byla náhoda? Jakoby někdo nad náma držel. No, když vám to v noci pomůže usnout, klidně nad tím takhle uvažujte. Byla tohle klika. Ve městě, který se vás snaží odrbat od chvíle, co v přístavu vystoupíte z lodi, se jeden den dřete od rána do večera a hned ten další si pichujete kapsy Salieriho špinavejma prachama a nám ostatním to dáváte sežerat. Jo, ale tak to nebylo. Tenkrát to nebyl Salieri, kdo město ovládal. Za každý doláč, co Salieri vydělal, jich měl Don Morello 10. Uplácel policajty, politiky, soudce. Koho neuplatil, toho vystrašil tak, že se koukal jinam. Máte pravdu, že z něj celé město bylo podělaný. Říká vám něco jméno Joey Crackers? Jasně, píše se o něm v Morellově spise. Boxer, ne? Jo, přesně tak. Co já vím, tak tenhle Joey jel jednoho rána do tělocvičny. Nejspíš snil o tom, jak vyhraje šampionský pás.
zatraceně! Hovado! To za tím volantem chrápeš? Koukni na to! Ech, Ježišmarja, Donne Morello, netušil jsem, že jste to vy. Znáš někoho dalšího, kdo v téhle čtvrti jezdí v takhle vzácném dovozu? Ne. A omlouvám se. Jel jsem vážně pomalu. Chceš říct, že jsem to zavinil já? Ne, to ne, pane. Jen jsem ještě nikdy žádnou nehodu neměl. Oprava. Mně vyjde na spoustu peněz. To potřebovat nebudete, pane. Kola jsou v pořádku. Jen je pomačkaná maska. Mám bratrance, co by... Někdo vás krmí pohádka. Podle informátora si Morello přišel na slušný balík pokaždý, když si Cracker stoupnul do ringu. To je pravda. Ale i tak Morello rozmlátil tomu chudákovi hlavu na sračky. Přímo na ulici. To nedává smysl. Třeba už Don věděl, že to s Joeyou kariérou jde z kopce. Možná potřeboval někoho vyděsit, aby platil, kdo ví. Don Salieri vždycky tvrdil, že když je Morello nasraný, není schopný normálně uvažovat. Co nějaký další konflikty s Morellovýma lidma? Zpočátku nic moc. Prvních pár let byl docela klid. Nějaký potyčky s lidma, co nám lezli do zelí, ale jinak to byla jenom obvyklá rutina. Distribuce chlastu, poskytování ochrany a vybírání příspěvků, druhořadý kšefty. Ale nebudu vám lhát. Většinou jsme si k tomu i docela užili. Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodný kluk, ale tak trochu renař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se... že Mikey byl skvělou investicí, ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sázce? Hodně peněz. Ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morella. Myslíte, že pro něj dělá? O, tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralf se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš, káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéf. Sáro, dones mi prosím pití, až budeš mít chvilku. Jasně. Já ti tatík na závod vol... Děláte si legraci? Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozy. No jo, je rád, když mě může nechat vítězství pěkně zabít. Buonasera, Tommy.
Allora sono cinque, sei insieme a Cio che è già dietro il balcone. Ciao, Tome, čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si od Morella nenechá překazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musím mu dát jasnou zprávu. Takže v noci si ten auťák na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle, Bobby mu končí šichta v půl druhý a ten další je debil. Ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme ve tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno se všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořálku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věci. Tak jsme tady. Tady ji máš. Karozela C Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Poraží musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat.
No rozhodně, když tě chytěj. Zkus si dovíct v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Angel. Lukas Berton. No, není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně.
Vraťte se k hlídkování, dostaneme ho příště. Tak si zpátky, díky bohu. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvér. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím jsi byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nemluval fízli? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázo. Dome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník, včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi, zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Dome, závod odstartuje za 30 minut, teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. A je odstartováno. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg je mimo. Favorit je mimo. Kdo pokoří slavnou první zákruci v Lost Heaven? Všichni se jdou před. Máme tu první kolize. Řada závodníků se nedá jen tak. A dneska to zjevně nebude jen o drobných oděrkách laku. A Tommy Angel několik vozů si vytvořilo slušný náskok. Nováček Tommy Angelu je stále ve vedení. Mikey Dunn, tohle je víc než dobrá náhrada. Taylor Anderson Angelo, všichni mají šanci, protože pořád je o co hrát. Závodníci se vrhají do druhého kola. Angelo je stále ve vedení. Dokáže ho vzdržet? Dokáže někdo dojet vedoucího Tommyho Angela?
Tommy Angelo na prvním místě, ale udrží ho do cíle? Anderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela. Máme to už pevně danou první trojku, nebo zazáří ještě někdo další? Souboj o první pozici je velmi vyrovnaný. Máme výtečný závod. Závodníci předvádějí strhující podívanou. Lichtenbergu konec celý závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Bitva o vedení. Závod zdaleka není u konce. Bez Lichtenberga se nyní o vedení perou tři závodníci. Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz a Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej klub. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, já jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome.
Paulí a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel? Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opusťte prostory. Můj hrdino. Jsi rozenej závodník, Tome. Neviděl jsi někdy Paulího vine? Tvrdil mi, že se jde najíst, aby udržel ten chlast. Ale tak dlouhý kanalo jsem v životě neviděl. Výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle den šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Policie mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zapáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak jsi v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyl. Před cpněním nás začnou vyhánět, ale normálně je ignoruj. Tahle party jen tak neskončí. Jak se s ní potom vyladění jelo? Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? Byl tady, je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo. Díky, Lukasi. Skvělá jízda, Tome! Rád bych znovu požádal, aby se návštěvníci zdrželi konzumace nepovolených látek. Ať to prosím nedopadne jako loni. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo, Paulího mejdan asi pomalu skončil. Kráva dělá bů a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli?
Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit do Nesaliery. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Vždyť je sebe závodník. Všichni máme svoje... Vedeš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě tam zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co? Já proved za svinstva, Tome. Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejdu mu za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Není mi moc dobře. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale... Kousek od bytu, na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby zalešel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuji. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Mám o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla.
Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam s ním. Za to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce. Sáro, to je pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro Nonu jsi hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plýtvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tommy. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kosta. Tak dobře, pěkný večer. Dobrou. Buona notte, Tommy. Mámo, tvůj andílek Sára přinesl další jídlo. Je to od tebe hezky. No, jo. Tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. No, ale aspoň je pěkný večer na procházku. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Můj bratr jezdí za prací po celý zemi. Sbírá ovoce. Jezdí z místa na místo. Květiny prodám, signore? Ne, to je dobrý. To ani nedostanu kytku? Až se mnou budeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigio. Tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Myslím, že to stejně. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Takže jo, ví. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala jsem je uklidit. Aha, takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do Biáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. To by bylo fajn. No, čau, kotě! Snad nám nechceš dát košem. Táni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečce. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. No ani nikoho jinýho. Nepotřebuju. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Kam se neseš, kotě? Odpal! Ty má pravdu. Ty jsi pěkná kočka, co? Ode mě! Takovýhle papi je na trhu masňáka v škole. Ty nožky se čekují, když si žijí v pěkný místě, co? Jen se mě dotkni a budeš mrtvej! Taková fláka černinu ztrácíš čas. Pocítíš skutečný hodin. To mě se radši kváleš nese! Kabarec! To se mi nechce! Tommy! Tommy!
teď je řada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoši. Tak jsem se ukázal, ty šmejde. Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeňko, v boji jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi sešívala hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože to byla žárlivá ožralka. Tak, umím to i líp, ale držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To bude stačit. Tak to by nešlo. Sara je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Saru cokoliv. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kryplkáru. Rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají?
střídel u policie říká začít v čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Ty smrdi tady ještě klidně můžou být. Já to obhlídnu. Vy zajděte za bifem a vykopejte. Šťastný lov. A podobně. Tak fajn, zajdi za vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. Jasný. Rozmlátíme jim držky. To tedy je